Žili byly hnusné opotřebené paličky, když jedno z nich potkal druhý osud. Tohle skurvenou pilkou, která je do bůh ví čeho, se mi rukou uřezal hlavu. Trvalo to sice 4 roky, ale aspoň to byla přesná práce. Tady je druhý konec té paličky a jeho osud. V prdeli řadící páky. Gimplák si musí poradit, ne? Tady to tak budu držet celou dobu. Tady tím to půjde dolů. Tady takhle to mám zajištěný v téhle ose. A tady se to kýve jak piča ze strany na stranu. No, to na tom mobilu neukážu, ale ten vrták se ve skutečnosti hýbe o šířku budoucí stěny té tyče. Takže během toho, co se to točí, musím levou rukou držet tohle, pravou rukou ovládat tohle směrem dolů, ale i do stran. Vidíš tu vůli? Asi jsem teď něco rozbil. A během toho všeho musím soustředit, jestli ten rotující, napůl neviditelný vrták je přesně uprostřed. Z tohohle směru. Good luck. Jestli tady si to tak přidržím nohu, aby se to nekvadlalo. Stabilní vrtačka. Tady. Pojedu. Druhou rukou budu držet tohle. A nebudu na to vidět, ale dobrý. Aspoň to bude stabilní. Takhle se to může hýbat. A píču, co? No a totež chudně, než to krleto fakt vrtat nebudu, protože na to bych potřeboval. No to je jedno. Já by to byl čekal, že ocelové vrtáky se nezamrdají do výkoru. Dal jsem dvojku, šla pětku, šla desítka do pětky nešla, tak zkouším osmičku. Takovou mrtku pochcenou jsem do toho vyvrtal asi 5 centiáků hlubokou. A to nasadím na radicí páčku. Jolo. Pičo. Ticho. Co budeš? Ticho. No, sedí kurva dobře, ale až nějak moc dobře. Jo, it's your boy, small penis. Motherfucking 18 speed fucking transmission fucking shifter. Fucking throwing back and forth, fucking low gear, fucking reverse gear, fucking next range, fucking split to high gear, fucking age 8, yes boy.